Dobrý den, nacházíme se právě v Únošti pod zcela neprozkoumaným mostem. Jdeme tam točit rozhovor s bezdomovcema, takže jdeme na to. A právě je tu vidět nějaký bezdomovec, jak tu spí. Pane, spíte? Spím, no. My tady natáčíme rozhovor s bezdomovci v Česku. No, co asi? Můžeme s váma udělat rozhovor? Tak tady můžeme mluvit, nebo? Ne, musíte vylézt právě. Zima tam je, viď? No, je zima, no, ono. Je. Ale chápu, tak pojďte ven, jo. Teď jak je těžký, ale jak si tam zase vylít pak zpátky? No, to nevím, protože já vlastně spím v posteli, no. No, to já ne, to já ne. No. Tak si sem, ne? Dobře. Tak to je skvělé, jsem to rozbil. Jo. Tak, já si sednu dál, pane. Jo, dobře. Tak já se vás teda zeptám, jo. Jako jak je být bezdomovec takhle? To je těžký, že jo, tohle počasí. No, to věřím, no, jako. Vlastně to jde, jako, ale... Vlastně já mám deku na manžele. Máte deku, jo? A když je ukázat, jak se přikryju. A když jako, já vlastně v Praze, a když vylezli bezdomovci vlastně, tak to jsem vlastně jako toho jsem byl mluvitelný. Jo. A vy jste bezdomovec od mládí, nebo jste nějak přišel peníze? Já jsem byl milionář. Vy jste byl milionář, jo? Já jsem byl milionář. A jako, jak to, že teď spíte tady pod mostem? Protože jako já jsem měl manželku. No. Připravil všechno vlastně, jako. Manželka? To nějaká čupka? No, je to bičá, nějaká. A máte tam teplo v té boudě? No, teplo jako tam tam je jako teplejší, než takhle venku. Tak to věřím, no, ale tady jezdí samé auta. No, dušej právě. A dušej vás asi. No, to je pak právě, když spíte, zdavíte, že jo. Ještě když tak přijete, vy mě zbudíte, že jo, že to není žádný majetek. No, tak to je jasný, jo. No. Já můžu si tam taky lehnout. No, to tady zkoušet můžete, no. Tak však já točte. Ale jestli neutečte. Jo, dobře. A kolik se tam leze? Kolik to stojí, prosím tě, takovýhle več? To je starý, no, ale stálo to dřív hodně, no. Jo, takhle. Jak se tam leze vlastně do toho? Musí dát klenc. Jako hlavu? No, hlavu, pak nohu, když tam pomůžu, no. Tak a už nás jste vlastně, jo. Teď spíte, no, jo? No, jako tam dál ještě, no. No, jako každou noc spíš, než ráno. Ráno někam jdu, víš, a když na peníze, no. Já tady, sledujete ty olympijské hry? Jak jsem to slyšel, co se bavili chlapi v hospodě, když jsem šel... A vy máte peníze do hospody, jo? Ne, tak jako občas si jdu někam sednout, tak mi lidi vždycky tam přijdu, jako se ohřát tak chvíli a pan hostinský je moc hodnej. Já teda půjdu ven, aby jsme dokončili rozhovor. No, dobře. Vlastně pan Linařík je vlastně hodnej. Ale nakonec vždycky třeba to jedno to pivo od té dobroty mi vždycky jednu dá, no, tak jsme na to včera koukali, no. Jo? No. Včera bylo rychlo bruslení, ne? No, ale to už bylo na zemi pozdě, já už to dávno spal. No, vy jste spal, no, tak to je mi jasný, no. To jo, no. Co plánujete do budoucna, nepůjdete třeba chodit do práce? Ne, tak jako já budu chodit do práce až v létě, že jo, takže mě to je těžký. No, to se tady nenudíte ty celý dny? Ne, tak já chodím ven. Tak tady jste venku, že jo? No tak jo, ale já to budu tady jako venčnic. Jo, takhle. Tak to, máte tady televizi nebo nemáte? Ne, to nemám tady nic. A máte kamarády třeba? Jo, tak kamarádu mám třeba v Praze, na Kladně, třeba Karel, jo. Jo, Karel, počkejte, toho jsem viděl vlastně v Rychlých prachách. No, co tam honil? Co honil, no? A neuvažujete o nějakém taky takovém natáčení? Ne, tak jako to ne, natáčet, kdo si má něco natáčet? No tak, a onanujete často takhle? Ne, to už ne. To vám nechybí sex? No jo, to chybí, ale občas, že jo, zajdu za nějaký ty fetičky v té Praze. Feťačky, no. A s penisem nemáte problém, třeba hygiena? Ne, tak to asi občas jednou, jak říkám, si zajdu občas na tu ubytovnu. No. Jednou, dvakrát do 14 týdnů. No. Do 14 dnů. No. No, to se jako pořádně umějí teda. Ale tady vlastně ve sněhu si ho můžete vymáchat. Ne, to je z toho studí vlastně. To studí. Tak právě jsem tam taky jednou zkoušel a jsem dostal infarkt z toho, no. No, tak to se nedivím, že jo, strkat ptáka do sněhu, to nedělám ani já teda, no. No, to se prostě dostal. No, tak to vy nemíte, protože já jsem asi kameraman, moderátor. No. Ale tak my vás už nebudeme rušit. No, dobře. Tak já si teda vylehnu. Já se s váma rozloučím. Dobře, ještě
Říkal jsem Matěj, ale to už jsem mohl říct dřív. Tak jo. Jasně, jo, mějte se. Naschledanou. Tak právě jsme dotočili v Unošti rozhovor s bezdomovcem Melmanem. Byl to v celku slušný člověk, akorát neměl v životě štěstí. Takže tak no. V příštím dílu se na vás budu těšit opět já. To bude rozhovor, že to ještě produkce vymyslí. A pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se.